Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah čtverce. No, takže obvod a obsah. Tak tady budu počítat obvody, tady obsahy, takže já si na to napíši ty vzorečky. Obvod, O rovná se, to je čtyřikrát ta stejná strana, protože čtverec má čtyři stejné strany, takže čtyřikrát a. Obsah, když vynásobíme sousední strany, které jsou stejně dlouhé. S rovná se A krát A. Tak a já mám tady vždycky čtverec a znám tu jednu stranu, kterou potřebuji pro výpočet. Tak já do těch vzorečků zrovna budu dosazovat. Takže obvod čtverce ABCD se stranou 6 cm rovná se 4 krát 6, 6 rovná se 24. V příkladu jsem nepoužil jednotky, takže je tam nemusím mít, ale jsem do odpovědí musím ty jednotky uvést. 24 cm. Obsah, takže to je 6 krát 6 rovná se 36, ale pozor, ne jenom 36 cm. Ale těch čtverečních centimetrů. Tak obvod čtverce KLMN, Strana 5 cm. Tak mě napovídejte. 4 krát. Kolik? 5 rovná se 20. Obvod je tedy i s jednotkami 20 cm. Obsah 5krát. Pět, sousední strany vynásobíme, rovná se 25, ale 25 čeho je to obsah centimetrů čtverečních? Tak, podíváme se dál, pozor, čtverec OPRS není uveden na jeho délka strany v centimetrech, ale v milimetrech, takže obvod 4 krát

čtverečních. Pro jistotu kontrola, tak to takhle stáhneme. 24, 36, ano, 20 jednotky máme správně. Takže, v čem jsme se procvičili? Procvičili jsme se ve výpočtu obvodu a obsahu čtverce a především jsme si dávali pozor, abychom zapsali do odpovědi výsledku správnou jednotku. Obvod Vždy pouze v centimetrech, milimetrech nebo decimetrech, metrech, ale obsah vždy v těch jednotkách čtverečních. Budeme si to pamatovat? Já si myslím, že ano.